No já to teda vedu. Tamhle hladový děti mě zvou, máma by chtěli, jo, ale žádný jídlo nebude. A co vy tedy? Jenom se tady válíte. Koupit stávat, chodím do práce. Čert, aby mi to byl dlužen. Tady se vůbec nedá spát. Neuhej se šinklíčko a nalej článek piva. Vzácný pane, posaďte se. Honem obsluhovat, noste pivo. Kuřata jsou na portě, honem. Co je? Potom se vyměnit. Kde máš jakýho pána? Máte všechno vždycky vzácný, pane. Jsme se polepšili. Děvčata, bavte pána. OK, pojďte si radši zapankovat. Pořád bavit nějakého pána. Pojďte na to. Máš pravdu. Spát člověk nemůže, co je tady rafotu. Ale potřebujeme. Krám se počká. Pověřek. Hudba. Hudba není. Tak zpívejte ho. No, dost bletrce.
poslal tam tu kápi Ondra. Vím, že radši budu spát ještě. No, vy si tady trajdáte, hosté přišli. Honem se starejte o hosty. Honem. Máme hosty. No a tady děti mě zlobíte taky děti. To jsem ráda, že je někdo hodný. Ale tady ty mě neposlouchají. Pane Bože, ty to vidíš. Co tam vyvedla? Podívej, kam se to tam bylo. Běžte bavit hostě, běžte bavit. Ty si to nejspíš. Počkej, to je pracovní náčiní, to já nechci. Se naspal hodinu. No, to už tam není. Jinak by měl nádherníček čím zaplatit, že jo? No. Nevypadá. Já, že nemám nic zaplatit, krčmářko. Já jsem kupeř. No právě. Říká každý. Drahé mám. Vemte si. Plno šperků. Zlato. To vypadá pěkně. Jaké? No tak dobře, pane, posaďte se. Nechceš pořádko? Tady je mladej. Já šumí. Tak někdo napítám nedali ještě. Hele, pobavit vymyslejte třeba, jo. Umíme tancovat, že umíme tancovat. Děvčata, běžte bavit hosty, běžte. Ale tady je Na
Ano, tady zasní, pane, ano. A jdem, synku, máme cestu ještě dalekou, než dojdeme do města z tohoto rozcestí. Cesta bude dlouhá. Pěknou cestu, pane. Vem náš náklad. Dobře, pořiďte, mládenečko. Tak jdem. Kupci, počkejte. Ano, otče. Počkejte. Znám zdejší kraj. Jeho cesty nejsou dvakrát jak bezpečné. Proto vám nyní požehnám. Žehnám vám oběma. Nech nad vašimi kroky dí sám Bůh. In domine Patris ad multos annos. Děkujem ti, otče, za tvé požehnání. Jděte a prodejte své zboží. Stejně nemají co na práci. Či to je telefon? Viděl jsi to? Tady v prostředku leží. Co tu zapomněl? Jdeme. Oni budou určitě po té dlouhé kamery cestě. Vezmeme to přes kopec a počkáme se na něm u rozcestí. Tak, si vezmeme všechno, co mají. Jdeme. Zabloudili, jdou 3krát okolo. No. Otče, jsem unaven. Kde už tam bude? Ty jsi unaven? Jen to slunce zapadne za obzor, dosáhneme bran města, najdeme si ubytování, synku, najíme se, napojíme, vyspíme se a ráno na trhu veškeré naše zboží prodáme. Tak už pojď! Stůjte! Vydejte nám vše, co máte, nebo zahynete. Jej! A je to moje! Stůj! Lup je náš! Ne, je můj ty, lotře! Za to zaplatíš, zrádče! Ty, Sanko! Lup je můj! Tak, co tu máme? Drahé látky! Není vám zima? Vem si to. Hele, truhla! A je v ní zlato! Tolik zlata, že se až do rána budu moc užívat s děvkama. Možná dopoledne. Ty už si nic neuděláš! Za smrného syna zaplatíš! A je po něm. Zlocilcíhokrát mě chtěli. Syna mi opravdu zabili, snad bych ho měl pohřbít. No, někam do tepla. Je těžký. Kdo by se pro něj hrob kopal? Stejně to byl levoboček. Ha! Hravé šelmy, vlci a medvědi se o všechny tři postarají. Já už musím jít, abych zítra prodal svoje zboží. Koukám, ještě mi tu zbyly
2 meče. Zase budu o něco bohatší. Doba je zlá. I Eliška plače, jak má tatínka zlotřilýho.